zmrzlinu takovou. A tam mu jsme kupovat takovou paní. Pomohli tam koupíš tam sušenky. Tak tam to zaplašíš a sladce. Napojíš mi to boty, táto. No. Napojíš mi boty. To už je ti obuju boty, pojď tady začno. Já už jsem malý teďka. Co? Už jsem malý já. Ty jsi stála takhle ve tři ráno, jo? Já jsem byl velký teď a teď jsem malý. Jak to? Tak jsem malý. Jak to, že jsi malý? Jo, aha, aby jsi nemusel obouvat sám? Myslíš, jo? A teďka jsem velký. Jo, až tě obouvu, tak budeš velký, jo? Jsem jenom do Legolandu. Vůl jsem děti. Jo. Chceš deku štěpy? Já zatopím trošku, neboj. No, tak já ti dám tu deku zatím, chceš? Než se zatopí. Co? Jo. Poslední pumpa v Česku, tak proč by tady benzín nemohl stát 32 korun, že? A kam jedem? Do Legolandu. Smrdíme. To je Legoland. Co tady lidi, léku lampy jednali, a co tady štěpánek na záchod. Jdeme se jdou vyšoulat. Dobrej. Honzo, koukej na cestu! Musel natankovat, no. To tady asi bude rozumět. Nebo vidíme cky, no. Půjdeme ještě jednou? Ne, není to ještě jednou, že ne? A půjdeme ještě jednou? Ne. Ne, jo. Ne.
Ty vole, nebude mokrý. Pojede! Hele, tak se tam vlez. Načni. Gorila. Vlejka. Můžeme vystupovat, pane řidič. Jsem udělal bombu a hodila jsem tak akorát na sebe. Pepino! Pepino! Plane! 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 Honem! Honem! Vyskoč, šup! Honem, mě bude vytáhnout dálem! To je krásný! Já jsem na bouláři. Vej! Takže museli jsme stávat ve 3 ráno, aby jsme do 10 stihli být tady v Legolandu, které je nějakých... Jdi do háje, Hanko! Stávali jsme ve 3 ráno, aby jsme v 10 hodin stihli být tady v Německu v Legolandu, které je 450 km od Prahy. Honzik to od nás dostal jako dárek k narozeninám a Hanko už mě fakt z... Vzali jsme s tebou mýho švagra, Hanky bráchu a Honzikova strejdu Štěpána. Předpověď hlásila, že bude pršet, že bude zatažíno a že bude zima, ale my jsme to riskli a vyplatilo se to. No a my jdeme pokračovat v dalším dobrodružství. Je to dobrý.
Měli jsme dneska fakt štěstí, protože teďka začal slejvák a jedeme v tom největším dešti, ale naštěstí nás to nepotkalo v tomhle Golandu. Kvalita WC v Německu.